začneme obligátně jako u všech vašich spoluhráčů. Vy jste si přál Portugalce nebo koho vlastně z té skupiny, protože to byla hodně náročná skupina, dalo by se říct, taková skupina s protivníkem. Tak určitě výborný. Výborný týmy, takže tam si asi těžko vybírat. Jsme věděli, že to nejspíš bude Portugalsko nebo Dánsko, takže je to Portugalsko a se s tím budeme muset vyrovnat. Portugalci je to hlavně o Ronaldovi, ale není to jenom Ronaldo, je tam spousta hvězd, na koho si nejvíc dát pozor a jaký výkon by na ně mohl platit? Tak určitě tam mají výborný hráče, který mají silný jeden na jedno, jako je Ronaldo, Nani, pak hráče konstruktivní, Moutinho, Meireles. Takže to jsou určitě výborní hráči, dobrá defenziva, jsou dobrý na standardních situacích a jak to na ně bude platit, tak asi dobrá defenziva, dobře se doplňovat a zkusit protiútok. Takový hrát jako tým, co jste zatím předváděli? Určitě. Vy jste si nějak rozdělovali třeba pozice, bavili jste se nějak s Tomášem Jepšmanem, protože vy jste vlastně začal ten první zápas proti Rusku jako samotný štít nebo ten hlavní, teď je tam i Tomáš, který hodně defenzivně pomáhá. Tak určitě Tomáš odehrál výborný zápasy, takže určitě pro tým hodně důležité a teďka doufáme, že se dá rozsad dohromady a že nám v tom čtvrtfinále pomůže. Proti Polsku, nebo spíš po tom úspěchu po Polsku, jste si zaspíval s cymbálovkou v Českém domě. Kolik bylo reakcí, kolik bylo SMS-ek a stihl jste na všechny odpovědět, nebo tak nějak se budete postupně omlouvat, že to vlastně nešlo takhle na všechny odpovědi na ty reakce? Tak určitě bylo dobrý, že se postoupilo, nějaké SMSky tam určitě byly, ale ještě ten turnaj nekončí, takže já se budu pokoušet postupně. Kdyby se mohl ještě přece jenom zastavit u Cristiana Ronalda, jaký je to fotbalista podle vás určitě? Samozřejmě je skvělý, ale je náladový třeba, nebo? Prosím? Jestli je náladový Ronaldo? Občas vidíme na tom hřišti, že se rozčiluje na své spoluhráče, takže už je to na klid nepřidá, ale je to hráč, který rozhoduje zápasy a určitě si na ně budeme muset dát pozor. Čemu je speciální? Tak má rád, když jde jeden na jednoho, plus rychlý zakončení, takže na to si budeme muset dát pozor. Budete hlavně v soubojích Ronaldo, Teo Gebrselassie nebo Teo vy? Tak hlavně Teo nenechat úplně samotného, ale to je potom na obětování se pro tým a já si myslím, že tohle to máme. Ještě když se vrátíme k utkání s Polskem, ta vaše famózní standardka na Tomáše Sivoka, říkal jste mu pak něco po tom zápase, něco takové jako Tomáši, to dají příště. Já si myslím, že důležité bylo, že jsme vyhráli a to je nejdůležitější. Já si myslím, že si to Tomáš nechává na čtvrtfinále. Celkově ten druhý poločas proti Polsku snesla se obrovská chvála. Jak vy ho berete? Třeba jedno z nejlepších, co jste odehrál s tímhle týmem? Tak ten druhý poločas je pravda, že jsme se hodně zlepšili a bylo tam dobré držení balónu. Milan Baroš odvedl mu kus výborné práce. Hodně nám pomohl, že udržel balón a pak už se i nám v zadějc hraje o hodně líp. Michal Bílek předevčírem na tiskové konferenci říkal, že psychicky je to jedna z našich nejsilnějších tým, jaký kdy zažil. Protože vy jste si prošli velkými peripetiemi, velkou kritikou, ta kvalifikace už vypadala v ledě, nakonec se to zvedlo. Vy to taky tak berete, jak vlastně zhodnotit ten tým, jak vy ho vnímáte? Já si myslím, že je hodně silnej a máme výbornou partu a byla by škoda, kdybychom skončili teďka ve čtvrtfinále. Mluvili jsme taky s vašimi spoluhráči o muzice, jaká hraje. Vy jste vybral nějaký písničky? Dal jste něco k dobru? Všichni vybrali jednu, ale tak to si necháme pro sebe. Jo, kterou jste vybral, to neřeknete. Ne. Dobře, díky. Můžu jednu rychlou, asi říká se Kolář Rida, ale dlouhou dobu jste byl vlastně na ten post Tomáše Rosického, jste byl tím žhavým adeptem vy. Není vám líto, že jste si vlastně těmi skvělými výkony v závěru kvalifikace na staženějším záložníkovi odříz tu cestu? Nevadí. Hlavně jsme tady od toho všichni, abychom došli co nejdál a pak je úplně jedno, na kterým postu kdo bude hrát.